Toto video vám přináší AppGallery. Vánoce jsou za rohem a proto si pro vás v AppGallery připravili speciální vánoční akci trvající od 1. do 15. prosince. V této akci můžete získat 30% slevu na Battle Pass a 10% cashback akci v podobě Huawei Points, které jsou v kurzu 1 k 1 vaší lokální pro vaše další nákupy. Můžete si vyzvednout celkem dva kupony. Jeden dávající slevu 1,8 euro při nákupu nad 6 euro, druhý dávající slevu 4,5 euro při nákupu nad 24 euro. Kdyby vám bylo cokoliv nejasné a potřebovali byste se doptat nebo jen chcete vědět o všech nadcházejících akcích jako první, připojte se na EpGallery Discord, odkaz naleznete v popisu videa. Děkuji EpGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku, tohoto uh, tohleto videjku bude opět informačního formátu, jenom musím dát kočku z mojí klávesnice. A v dnešním videjku se podíváme hned na několik uh, nových věcí, podíváme se na nové legendárky, které mají přijít uh, v příštím peči, podíváme se na uh, dva nově líknutý stroje, které by měly pravděpodobně někdy v dohledné době uh, hitnout hru a taky se podíváme na druhou PBR mapu. Uh, která byla Wargamingem přestavená. Uh, nebudu to asi dál protahovat a jdeme rovnou na to uh, Takže můžeme začít uh, těma novýma tankama Byly nám liknutý dva nový stroje, tady tato prasárna, uh, což je Tornwagen, osmičková švédská hevina uh, Která je na PC vodku, uh, neblaze proslulá tím, že tenhle ten stroj má lepší armor než drtivá většina uh, desítek v podstatě, když se podíváme na ten model, podíváme se na tu věž, tak ta věž nápadně připomíná model koncepta. To znamená, zepředu je ta věž takřka neprobitelná. Když se podíváme na tu střechu, tak vidíme, že tady není jediný spot. To znamená, že opravdu, pokud tenhle ten stroj postavíte do haldownu, tak vás drtivá většina osmiček a devítek nebude mít šanci probít. To stejně platí i o vrchním plátu, které je pod velikánským úhlem to znamená většina ran tam je autobounce, no a vanu uh, budete schopni schovávat právě díky uh, gun depresi. Uh, takže tenhle ten stroj se může zdát jako trošičku broken, uh, ale minimálně na PC vodku je balancovaný uh, tím, že mimo toho armoru má všechno hrozně špatný. Uh, máte špatnou pohyblivost, máte špatný dělo, špatný DPM, špatné chování děla a ten stroj je v podstatě jenom o tom pancíři. Uh, rozhodně to není něco, co by ta hra potřebovala, ale je mi jasný, že Wargaming z nás potřebuje vymilkovat nějaký ty chechtáky, takže tornwagen pravděpodobně bude v bednách, protože jak jinak by byl asi tak přidaný. Každej novej stroj je v bednách, takže tohle to můžeme čekat v dohlední době. A ještě jeden nový tank, Objekt 777, ruská desítková kolektorská hevina, která... Mě docela zajímá, jak bude uh, představená nebo uh, jaký Wargaming vydá, protože teďka na Vánoce bude STRVK. To znamená, že nemyslím si, že budou dvě nové desítky tady ty Vánoce. Uh, pravděpodobně půjde ten stroj teprve do, te do testu a uvidíme ho až někdy uh, v příštím roce. Ale uh, velmi zajímavý stroj, uh, opět nová desítka. Něco, co rozhodně kvituju, ale bohužel k tomuhle stroji ještě nemáme vůbec žádný info. Ani uh, jestli je ten stroj napíše vodku, tak ani uh, o něm nic nevím. Tudíž vám jenom říkám, že bude. A jakmile o něm budeme vědět nějaký další informace, tak samozřejmě můžete čekat videjko. Tady ještě model, model toho Tornwagna. Je to docela je to docela uh, mým tančík. Uh, takže tohle by byly dva nový stroje. Několik nových legendárek, a těch legendárek je opravdu hodně. Uh, 28, T28 Defender dostane uh, takovouhle modrou legendárku, která se bude jmenovat. Ona se tu někde jmenuje. Uh, teda je tu někde. Jo, není tady ten název té legendárky. OK, beru zpět. Každopádně, uh, 28 Defender uh, dostane legendárku uh, amx 30 Alt proto, což je stroj, o kterém jsem mluvil už před myslím si, že troufám si říct, až několika měsícema. tenhle ten stroj bude pravděpodobně přidaný do hry velmi brzo, ať už formou nějakých bedniček, nebo možná na Vánoce, kdo ví. Každopádně tenhle ten stroj dostane legendárku. můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o těch legendárkách. Um, za mě to je jako, celkem jako otřes. Minimálně tahle, to vypadá fakt jako strašně hnusně. Kyler dostane legendárku, ta nevypadá zas tak špatně, Uh, opět do mi můžete hodit váš feedback Bobject, AK Objekt 268 verze 4 dostane uh, svoji legendárku Tohle to je zatím jediná desítka, která legendárku nemá Opět uh, vypadá to... Um, nevím, jestli jsem úplně fanoušek Wargaming by se možná měl trošičku držet uh, Tý, řekněme... ...historičnosti, uh, protože většina legendárek, který přicházejí do hry poslední dobou, tak jsou prostě omalovánky nebo úplný ptákové vy třeba ta nová legendárka na T57 Heavinu. Kdyby PGčko dělalo ty legendárky podobně, jako je dělá třeba uh, na um, Tigra 2, nebo na uh, americký desítky, uh, velká většina... Uh, Legendárek amerických desítek, tak nejsou prostě omalovánky, ale jsou to opravdu nějaké třeba historické kamufláže. Uh, myslím si, že by to bylo lepší. Myslím si, že by to vypadalo mnohem, mnohem líp a i ten úspěch uh, těch legendárek byl větší, protože co se na streamu uh, dozvídám od vás v chatu, tak uh, větši, nebo velká část z vás, taky nejste úplně fanoušci takovejhle divných legendárek. Um, opět můžete mi hodit svůj feedback uh, do komentáře. Tady je ta legendárka uh, na toho T28 Defendra, uh, tady na střeši vidíme rotačáky. Uh, v zásadě to asi nevypadá špatně. Uh, tady je ta legendárka zrovna u toho T28 Defendra mi nevadí, protože 28 Defender je celkem speciální tank, řekněme, a uh, tam, tam, se to myslím hodí uh, koncepčně. Další legendárka uh, na to nový STRVK, který můžeme čekat uh, teďka na Vánoce. Uh, opět, tohle je pěkná legendárka, uh, není to žádnej, žádná omalovánka, uh, je tady opravdu jako nějaká kamufláž, nahoře nějaká zbraň, podobně jako má třeba TP nebo LT uh, na vrchním plátu, uh, tomuhle se říká Heat Cage, pochybuju, nebo takhle na 100% to nebude mít efekt, jako má desítkový TD střevo na PC vodku AKA že tahle heat cage požírá heaty, bude to čistě kosmetická záležitost, ale vypadá to moc pěkně, ta legendárka se mi líbí. A další legendárka, která, která nevypadá úplně špatně, tak je na Tigra P. Opravdu Tiger P, sedmička sedmičková hevina v linii, na mauze nepletuli se, dostane legendárku takhle vymazlenou i se zabudovaným attachmentem. V podstatě asi why not, jediný, co mi hodně chybí, tak je PBR. Uh, jakmile Tiger P dostane PBR remodel, tak ta legendárka na tom věřím bude vypadat velmi, velmi dobře. A uh, tadyhle je ještě jeden screen uh, té legendárky na Kylera. Nenechte se zmást, tady je E75 RT, uh, ale jedná se o, uh, o Kylera opravdu. Takže tohle to by byly uh, noví legendárky a uh, taky nově uh, líknutá PBR mapa. To si tady myslím, že můžeme ukázat. Uh, Middleburg dostane PBR remodel podobně jako dostala Castille CC před půl rokem. Uh, já bych rád zvýšil kvalitu, bohužel to nejde, takže tohle je uh, to nejlepší, s čím můžeme pracovat. Uh, předtím jsme se mohli všimnout, že vršek té mapy je přebudovaný uh, nově, tu, jsou, tu je o dost stromů, myslím si, že na téhle mapě byly předtím, teda uh, je tu o dost právě. Myslím si, že před uh, PBA, nebo teďka, jak je ta uh, mapa ve hře, tak tu jsou list na stromy a jich tady mnohem míň. Uh, celkově ta mapa vypadá opravdu dobře, uh, ta vrchní část vypadá cool. Město uh, je taky vizuálně přepracované, uh, je to na první pohled poznat. Já hrozně doufám, že uh, ta mapa bude líp optimalizovaná než PBR Castile. Uh, vy, co chodíte ke mně na streamy, víte, uh, já vlastním iPad Pro 2021. Uh, jeden z nejvýkonnějších iPadů, no když to už taky pomalu není pravda, ale furt uh, je to high-end zařízení a můj iPad nezvládá kastýly na 120 fps bez fps dropů. Uh, což je právě daný špatnou optimalizací. Uh, doufám, že se Wargaming s tou optimalizací pohraje víc, protože není nic otravnějšího než na vašem high-end zařízení uh, bejt, nebo nebejt schopný rozjet uh, novou mapu na maximální detaily, aniž by vám padaly fps -ka. Což je trošičku otravný a opravdu doufám, že se s tím Wargaming dá o něco víc práce a dá si s tím trošičku víc záležet. Tady máme ještě nějaký další screeny, uh, respektive uh, footage, ty nové mapy, uh, ty předělané. Toto je myslím úplně stejný footage, jako jsme teď viděli, pokud se nepletu, takže na to se nemusíme dívat znova. Tady uh, je tříminutový videjko, uh, kde hráč pravděpodobně na super testu projíždí tu mapu v růčku. To vám tady nebudu ukazovat, ta footage je dlouhá, to video má tři a půl minuty, to vám tady nebudu ukazovat celý. Kdybyste se chtěli podívat sami, tak samozřejmě joiněte náš komunitní Discord server, odkaz v popisu videa a tady v sekci novinky naleznete všechny novinky, které vám tady ukazuju. Uh, takže tak, uh, si to potom sami. Ještě tady vidím další screen toho nového objekta, toho objekta 777. Vypadá velmi zajímavě. Jsem zvědavý, jestli tady ta kulometná kopulka vzadu bude vikspot nebo ne. Každopádně velmi zajímavě vypadající stroj. Předpokládám, že to bude taková ta klasická ruská hevina s dobrou pohyblivostí 420 nebo 440 alfou, něco takového. OK DPMK. Jsem celkem zvědavý na tenhle ten stroj. Pak tady máme ještě víc screenů legendárek, tohle je legendárka na, to, na tu Alt 30 Proto, na to nový francouzský osmičkový metko a ta na toho Tigra P. Tak jo, tohle je myslím všechno z nových legendárek a celkově nových vizuálních revorků, který nás velmi brzo čekají ve hře. Do komentářů mi napište, jaká legendárka se vám líbí nejvíc, jaký máte názor na nově předělanou mapu. Všechny komentáře čtu, takže uh, budu moc rád, pokud se rozjede pod videem nějaká konstruktivní diskuze a uh, uvidíme, jestli se uh, třeba shodneme nebo ne. Tak jo, to je všechno z tohoto videjka, já vám moc že jste videjko dokoukali až sem. popisu je potřebné odkazy, všechny moje socials, včetně Discordu a taky můj e-shop touchgear.cz, kde si určitě můžete udělat radost na Vánoce, ať už uh, návlekama proti pocení, pro na mobilních zařízeních, na pači, a nebo třeba nějakým popsokétem. A možná, ale opravdu jenom možná, se do Vánoc e, objeví na e-shopu ještě jeden produkt. Ale to vám tady nechci slibovat, ale třeba vás tady tu informací trošičku e, načnu. Tak jo, děkuji moc krát ještě jednou, že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videa, streamu nebo nějakého jiného kontentu. Zatím ahoj.